Čau lidi, zdraví vás Papaluky u dalšího dílu ze serveru Czech Survival. Nikdo tu se mnou není, jenom dva lidi si takhle stoupli vedle mě. Nemluvím tu s nima, jen tak prostě tam stojí. Asi mi možná něco i psali, ale já jsem se teď soustředil na začátek natáčení, takže nevím, nekoukal jsem do chatu. Přepnu se zpátky. A ještě než začneme hrát, tak bych chtěl říct, za prvé je to trošku změněné od té doby, co jsem tu byl naposled, to předělaný spawn, takže se tu zatím tak jako porozhlídnem, já doufám, že to půjde docela v pohodě, nevím, šlo to na více FPS před chvilkou, než jsem začal natáčet, no nevím, uvidíme. Nicméně, server je stále na 1.5.2, takže to se ještě dá. Teď jsem dlouho nenatáčel, proto jsem se rozhodl, že uděláme aspoň takhle z těch survival games nějaký videjko. Aha, to nic není. Tak jo. Gordon zabil někoho. Výborně, máme tu Gordona na serveru. A rozhodl jsem se, že uděláme aspoň takové videjko, protože já jsem už jako plánoval chvilku, že bych začal novou sérii Minecraftu. Že bychom začali znova, ale prostě problém je, že teď co jsem to zkoušel, nainstaloval jsem si i Optifine a prostě já jsem měl na 9 FPS, bez natáčení. Hra, samotná hra se nedala hrát, kdybych to zapnul to natáčení, tak bych jel na 3 FPS, to už fakt by se nedalo. Máme tu krásný nějaký bazének. Takže to je takový menší důvod, proč prostě teď natáčení nebude. Co jsem tak jako koukal, vůbec ta 1.6, ten nový launcher je prostě špatný. Mně to nejde už od té doby, co prostě 1.6 začala vycházet. To Bogán. Pravidla bezpečnosti, pozor na rychlou jízdu, nevyskakovat, nevyklopovat se. OK. Dobré. No. Teď, kde jsem to skončil. Chtěl jsem už natáčet předtím, ale prostě na tom novém launcheru mi to nešlo, proto nebyly ani žádné taky ty ukázky z 1.6. Mně to prostě na tom nejede. A i když teď jsem na to dal Optifine, tak to nejede stále. Je to prostě šíleně sekaný, nefunguje to, je to hrůza. Vyberem si zatím nějakou ta arénu. Ještě teda řeknu, že natáčet zatím teda nebudu, ten Optifine je zatím nějaká beta verze, ještě to není dodělaný. Ale pochybuju, že i když to bude nějaký opravený, že prostě to pojede. Je to prostě špatný, nevím proč, ten nový launcher mi nějak nefunguje. Kdybyste nějak, já nevím vůbec, jako mě tam nejede ani 1.5, jo, je to vyloženě asi tím launcherem. Teď jedu na normální 1.5.2 přes Magic Launcher, ta 1.5.2, co je přes ten nový launcher, mi taky nejede, ta se mi taky seká, takže asi je to tím launcherem, já fakt nevím. Kdybyste na to věděli, já jsem to nezjišťoval, jestli se dá 1.6 hrát normálně. Já to tam mám přes Magic Launcher, pozor. Já jsem si to stáhnul přes ten normální, novej, a pak jsem si to dělal do Magic Launcheru, protože tak to po mně chtěl Optifine a prostě to s ním nejde. Takže já fakt nevím. No, to je teď jedno, koukneme. Máme tu nějakou volnou arénu? A já se zeptám, to bude nejnovší. Tak, napíše mi někdo. Nějak dostal jsem šípy od někoho, nevím od koho. Zatímco jsem tam stál a řešil natáčení, tak jsem dostal prostě 400 z šípů skoro teda. Papaluky 2, úžasný. Takže Sgjoin 2. OK, tak na dvojku. To už známe. Areny se nějak extra nezměnily. Už nás tu 6, výborně. Za chvilku se začnu ptát, jestli natáčím. Už to čekám. Nebo ne? Ne, žádný tým. Jo, počkat. Já to sice mám Optifine. Tady nemám. Mám tu Optifine. Určitě. Nastavení videa.
Nemám. Aha, počkej, proč na 1,5 dvojici nemám? Aha, tak jo, takže to je asi... Fakt to tak nemám. Takže to bude možná důvod, proč se to teď trošku seká. No nic, do příštího na instalu. Já jsem myslel, že na 1,5 dvojici Optifine mám. Takže mi to prostě přijde divný. Jo, hra už začíná, já jsem nedal SG join, ale tak to nevadí. Polky tým jsem vedle tebe. Ne, já jsem už psal, že žádný tým. Jo, jinak další novinka. To už je na nějakou dobu, ale ve videu to snad ještě myslím nebylo. Je tady ta tabulka, která vám ukazuje počet zabití, kolik jste zabili hráčů, kolikrát jste umřeli, což je super. Teď než jsem začal natáčet, tak už tam mám asi 4 zabití. Byl jsem v jedné aréně, 4 lidi jsem zabil, takže jsem prostě hustý. Ve dvou arenách, dobře, ve dvou arenách, v jedné jsem umřel, ale sám vlastní vinou. Nebylo to, že by mě to někdo zabil, já jsem sám skočil do lávy. Dobře. A nicméně tu druhou arénu, to byla trojka, jsem vyhrál. Takže to sice na videu není a vy mi nebudete věřit, ale já jsem ji fakt vyhrál. Zabil jsem tam asi 3 lidi. A žijou kity. A tady vezmeme bedničku. Jo, fakt se to trošku seká, což je teda fakt smůla. Jožeš, tady někde je, utíkej, dokud je Grace Period. Právě skončila. Jdeš za mnou, takže tě zabiju. Ježiš, ono jich tam jde víc, ono jich tam jde víc. Aha, se bojím. Já nechci vypadnout jako první. Ta první už nevypadne, protože už někdo vypadl, že jo, ale... Ježíš, tam někdo jde, já ho slyšel a ničí trávu. Zabiju tě, ty hajzle! Tak jo, nezabiju tě, nezabiju tě. A já tam mám kamarády. Aha, mám smůlu, to jsou fanoušci. Takže vám děkuju, ale stejně nebudu s vámi. Pojďte na 5, jo, hned bych šel, 5 mám rád. Tak. Půjdeme, tady je ta rotunda. Půjdeme k ní. Vypadá to, že tu zatím nikdo není. Takže tu možná bude první. Takže bych mohl něco najít této bedničce. Ano, máme tu mrkvičku, brambůrku, melounek. A to mi docela na nic. Já bych potřeboval železný meč, nejlépe a nějaký brnění. Hele, tam někdo je. Je tam někdo za tím sklem. Cheater! Cheater! Někdo je za sklem! Co to bylo? Domo? To byl domo, asi. Zajímavé. Ježišmarja! Jo, to fanoušek. Najdi ode mě, já tě zabiju, jestli ke mně půjdeš. Ne. Mluvím hráč 68. Ježiš, to někdo je, to někdo je a já tě zabiju. Ježiš, on si tam proklik železný meč, já to viděl. Že jo, jestli se nepletu. Něco železného tam proklik. Ježiš, sakra. Tak jo. Ne, umřu. Jo, výborně, zabil jednoho a teď jdou po mně. Ne, proč mi to děláš? Ach jo. Tak nic, tak tentokrát jsme nikoho nezabili, takže vy mi určitě nevěříte, že tam to jsem vyhrál. Nevadí, no, tak zkusíme nějakou jinou arénu. Jestli by to byla ta pětka, ještě počkat. Sgjoin 5? Ne, arena je ve hře. Smula. Tak to zkusíme jednoduše. Sgjoin 3. Jo, tak zrovna trojka je. Tak jo. Ahoj. Pojďte do 3. Tak jo, top kill s nás je Korvínek, admin, to tady vede, to je jasný. No ale stačí napsat, abychom šli do 3 a už je to jeden, druhý, třetí, čtvrtý. 0-0-0 se připojil do hry. Hezký. Ano. Sebastian, 1-2-3-2. Aha, čekal bych tam čtyřku, ale tak to nevadí. Ježíš, mě vadí, že nemůžu kontrolem si je přiblížit.
Jsem ve videu. GUI 2, kde seš? Tam, ano, seš ve videu. A Vemonte, ty taky. Určitě se na to ptáš taky. A Vemon zdraví všechny fanoušky. Chcel by si help? Na video. Ne, nechci help, já mám kit. Já si to zvládnu sám. Počkej, ano, vy, Veamonte, Veamonte, taky tě zdraví. Teď dáme vote, já už jsem zapomněl. Jo, gil, jo, ty jo, už startuje. Tak rychle, kit, super vybavení, ha. Jo, tady vzala tu sekiru. Ha. Mel. Hele, Ragna. Tady je Ragna. Čus, Ragna. Zabijem ho. Nezabijem ho, protože mě zabije někdo jiný. Ježiš, to je Santa Claus. Normálně Santa Claus jde za mnou. Santa hraje Minecraft. Santa hraje Minecraft. Borec. Grace period ended, ok, a teď tě jdu zabít, ne, tak zabijem jsem tu, nepřijez mi dárky, co jsem chtěl. On se zabije sám, teda, jako. Skočí do lávy sám. Ach, ne, Vemonte, ty jeden. Tak tohle podělal. Kamasutra, hej. Tomu říkám název Minecraft postavy. A mě se omluvá, jo? To už si nevyžehlí. Arena 4, tady je jeden člověk, tak jdeme do Arena 4. Ne. Ragníček, chodá papaluky, dá si kit a hned zomre. Víte, v Areně 4, pokud chcete hru spustit, se nejdřív napište si do vote, ok. Game already starting, tak proč to po mně chtěj? Hi, papaluky. Hi, mrsmok, co zo... Napíšu mu to. Hi, mrsmok, co zo... Tamhle je. Tam jsou další. A já bych chtěl ten Optifine. Hra začne za 44. Knížky, hustý, počítám se. VIP účet. Víš o tom, že máme vlastní a levný VIP účet na dobu jednoho roku? Má spoustu výhod. Itemy do arény, neomezený chat a mnoho dalšího. Pokud VIP chceš, tak ho kup na webu. Já VIP nechci, protože jsem celebrita a mám to všechno za darbu. Heč. OK. On mě pozdravil samotný papaluky. O, to se má. Přečet jsem si to. Tady to je. Kdo bude kámoška? Já bych chtěl být kámoška. Tak, počkej. Ahoj, zdravím YouTube. Jo, ono to začíná. Ježíš Maria. Já bych to neměl číst. Počkat, wow, on se na rozbít sklo, tak už to tady je. Pojď obědne. No a já se beru brambory, hej, to už není vtipný. Já chci meč, já chci nějaký meč, nebo něco, čím budu zabíjet a budu úplně největší zabiják. A bude to prut. Hoho, zabiju tě prutem. A já se na tobě s takhle slaním dolů, jo. Ježíš, ono už to skončilo. O, to je voda. Dobře. Tohle je špatný, nemám nic a nemám ani kit. Ještě bych musel zkusit ten druhý kit, já nevím, jestli už bude cooldown na něm. A ne, počkej, zabiju tě. Jo, ono to nejde. Hej, on Santa Claus se mstí. Hej, to byl Santa Claus. No, hlavně, že tady zprostej do chatu, pokud já to dá to.
No je horší, když napíšete někam, že natáčíte, tak vás okamžitě fokusují, a to špatně. Girls 100, OK. Gogo tu není, ale Popoluky 5, o, to se máme. Jsem lepší než Gogo, že jo, napište mi to do chatu, že jsem lepší než Gogo. Akorát natočím vlogy. A jeden vlog plánuju, to bych vám mohl říct hned, že jeden vlog mám v plánu natočit, ale... potřebuji nějaký matroš na to a trošku si to připravit. A potřebuji hlavně, aby bylo venku hezky a mít čas a dalších 1 156 000 věcí. A to zatím teda bylo, ale to jsem zrovna zase nebyl ohlený. Takže to jako by byl blbý ten vlog. Takže hold, mám jeden v plánu. Bude to takový trošku na styl Minecraftu. A bude, ale nevím kdy, musí se to napíčit, potom se to musí sestříhat, potom se musí připravit a hlavně bych potřeboval tiskárnu barevnou a to já nemám. Nemám ani tu černobílou, což je problém. OK, tak do jaký areny půjdem? Ne, tohle všechno ve hře, a tamhle. Co to je, sedmička, to je taková ta krátká a ta je ve hře. OK, tohle ne, ale všechny jsou to plný. Napíšeme na nějakou knížku. Takže mám se knížku. Ty se lučíš? Ne, ne. Počkat. Ne, proč nemůžu psát? Hej, proč nemůžu do toho psát? Hej, já do toho nemůžu psát. Nic to nefunguje. Já píš, už to jde. Ah. Jsem byl tak smutný a on to jde. Pro gu... Jak se jmenuje? Gu i 2, že jo. Od Papalukyho. Pro... Ne, napíšeme to jinak. Co napíšeme? Pro gu i 2, tak se jmenuje ten týpek, teď je tady před náma, je to Varezák, ano. Pro gu i 2. Ať se ti daří zabíjet co nejvíce hráčů. Papaluky 5. Papaluky, nemusím tam psat pětku. Krví podepíš. O čem tohle učebnice je? Pro gu i 2. Upsat se na 100 let, OK. Gui 2, tady máš. Gui, máš podpis. Je on FKD, proč to dělá? Tak tady jdem ještě někoho jiného. Jak se jmenuje tam ten... Ten týpek, co mě předtím zabil a předtím mě chránil a nemůžu se furt rozmyslet. Ragnalita! Což je taky podpis? Jaký máš Chanel? Chanel, jaký máme Chanel? Papaluky 2. Nemám. Máš? Guj, máš? Dával jsem ti... knížku. Jdeme to druhýho. Je tu někde? Zkusíme lomit list. Jo, dobře, takhle nenajdu. Jo, teď mě spamujte všema možnýma těma bordelama. Děkujem. Ne, to nebylo na mě. OK. Napsal mi už, má to tam. Jde.
GUI 2, aha díky, jo, má to tam, super. Ok, jdeme najít nějakou tu arenu, už tam má nějaká vlna. Ale tady, trojka. Ježi, zase trojka. GUI 2, GUI. Pak asi půjdu. Jak se kouknu, kolik nahráváme? Nahráváme 20 minut. Tak to je v pohodě, jedem, hrajem, juhu. Bla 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 bla. Papelky od kadeta poznám. Team plus tlby. Ne, žádný týmy. Jsem zlej. Žádný tým, dej Skype, aby jsme to mohli volat, to musí go. Můj. A počkej. A hraješ na vestu nebo EASTu. Tak. Blblm, blblm. Tyjo, tady lidi. To nezabiju, to nezničím. To se bojím. Podívej se doleva. Ahoj, Remix.cz, tamhle skáče a je to varezák zase. Ale, jak to, že se? Jak to, že když takhle jdu dolů o jedno, tak se mi ukazují ty srdíčka. Co to znamená? Teď když tak ne, já když jdu jakoby takhle dolů. To je hustý. Čus, Papaluky 5, ahoj. Papaluky natáčíš? Ano, natáčím. Lomeno kit vybavení, juchu, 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 jdem někoho zabít. Na jistu, ale na vestu, já jsem na vestu, máš smůlu. A když jdeš na vestu, tak klidně. Počkáme si, už mohla skončit grace period, teď by ho krásně zabil, Sebastiáne. Ne, ne, neutíkej mi, Grace Period ended. A pojď, sundám tě, celou dobu jsem na to čekal. Spadnu! Zabiju tě! Z tebe taky. Santa Claus, hej, ten hajzdík. Ty vado, oni mě umlátěj. Snad rukama. Ty kráso. Nádhera, dvojité zabití. A já jsem měl co? Já jsem musel mít aspoň quadra kill teď. Tady někdo něco jí a já to chci, je to Denis. Ne, já se teď dojím, protože nemám vůbec žádný srdíčka. Super, akorát neměli žádný věci. Zouký spadne z výšky, chudák. Papalky, kdy vyjde toto video? Asi zítra. No to ti asi takhle neodpovím, co když to řeknu do videa. Ne! No tak to snad. Já se jdu picnout. Jach jo. Papaluky mu se přehrál motor a uhořel. Vážně to tam bylo napsané? Papaluky 5 uhořel. Ne, byl to tam uhořel. Dobrý. Papaluky, kdy vyjde video? Asi zítra. No, tak tam to jde další arénu. Papaluky jsem i na Eastu, ale na Westu, dej Skype. Já jsem na vestu, na Skype, tam si může přijat kdokoliv, bože, kdy vám to dojde. Arena 2, tam jsme byli, to jo, to jsem stínil pěkně, to bylo rychlý, ale já nic nechci. Mě by zajímalo, když dám kit vybavení, tak musím počkat 12 minut. Počkat, už budu mít super vybavení, Super. Ne, 6 minut, tak nic. Jaký jsou ještě kity? Jenom záchrana a nováček. Jo, nováček jsou ty knížky, to nechci.
Jo, hezky, ono je to přeškrtlý, vidíte to. O, to nebylo, tak to je mazec. Nic, budeme ho muset umlátit ryclika. Pojď sem, já tě chci zmlátit. Chci tě zmlátit, jsem zlej, aby už malí děti, varezácký. Ježíš, on je tam další a ten má meč. A ten má meč, ne. Proč já zase nemám nic? A kdybych to tady aspoň znal. Tady vůbec netuším, že jsou bedny. Protože to vždycky chodí minuty. A tady je bedna. Výborně, a to bude vybraná. Já to říkal. No dobře, jsem mrtvej. Tak jo, dobře, dobře, dobře. Když jste na mě tak zlí, tak si buďte. Já se pak naštvu a nic ti neudělám. A nebo napíšu adminovi, aby mě protektoval, to bez sranda. Papulky, přijmi ten skype, já jsem a... nějaký kebab, ježíš, jak jsem už měl dát přes dívku, kebab. Sedmička. Jo, to tu jsme ještě dneska nehráli, tak to ještě dáme. Arena 7. Půjdeš na jeden server plus? Ne, nepůjdu. Nebudu nikam chodit, co bych tam dělal. Já teď hlavně potřebuju, aby mi chodila jedna šest, jednička, dvojka. Nejsem online. A fakt asi nepůjdu na Skype, když natáčím. Kolko musím čekat na VIP? Ha, hodně dlouho, hodně dlouho. Papulky tým, prosím, prosím. Ne, bože, v každý hře se mě někdo zeptá na tým, já už na to nebudu odpovídat, protože mě už mě s tím štvete. Kolik máme času? Ale 27 minut, tak já bych dal tohle poslední, pak když tak dáme zase někdy a to už bych dal třeba i s někým, kdyby se někdo našel, kdo by se mnou natáčel. Tím nemyslím vás, jako že mi začnete psát, že se mnou bude natáčet, a tím myslím jako někoho z kamošů a tak. Za 4 vteřiny, wow, jdeme na to. Třeba teď, a jdeme na to, já nemám kit, a to se na tuhle mapu nehodí nemít kit. Ale tuhle bednu vyberu jako první. Jo, jo, sebral jsem ty nejdůležitější věci. Máme meč a máme i nějaký armor. Tak tu vylezem nahoru, možná. Vem tu ten kačer. Hele. Respirat ended. Jo, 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 jo. Pojď, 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 pojď. Ale tam má zlatou zbroj, já chci. Ne, jak mě mohl zabít? Ty mě mlátil ryb. Jo, Iron Axe. Aha, on měl někdo tu železnou, tu sakeru. Tak to jo, no. Hele, slovenská rychlost. Ačka. Mám tu běhat. Mochy to rychlí to, jo. Počkat, cože? Mochy to rychlí to. To jsem nepojmenoval já. Jak to? Zajímavý. Nevím. Ohoho. Napíšeme tu... Papaluky. Zastaňte psát, to je divný. Chvilku to jde, chvilku to nejde, já se na to vykašlu a půjdu se s váma rozloučit. Takže doufám, že se vám díl líbil, že po dlouhé době troška Minecraftu, že jste za to rádi, že stále sledujete, i když teď prostě nemůžu natáčet, protože mi to nefunguje. A tady si vymyšlím na nějakou zbrojnici. Bow, free bow, ok, děkuju. A že to ty lidi berou. Takže doufám, že stále sledujete, i když teď prostě natáčet nemůžu, kvůli tomu, že se to šíleně laguje. A to je zatím všechno, já se s vámi loučím a u příštího dílu zase ahoj.